Lidi, vítám vás u dalšího dílu z naší série Patchercraftu. A jak vidíte, jsme u query. A v minulém díle jsem na to zapomněl, ale našel jsem tady to. Nevím, z jakého módu to je, ale vím, že když to takhle vykopáte čímkoliv, tak z toho vypadnou tyhle slotberries. Z nich mi nic vykraftit nejde, ale jdou takhle sníst. Já to mám zase... Aha. Tak. Počkat, pardon. Tady to se přenastavím. Jo, peaceful máme. Super. A tak jsem najednej. Si tohle schováme. A query nám tady trošičku těží. Tam je takový ten malý robůtek, jak jsem o něm říkal. Tady ten. On se nějak buguje, ale je tady. Tady, vidíte? Až to tady vykope, tak to query začne jakoby okolo sebe obestavovat takovou klec a v té potom bude kopat. A já sem dám takhle z vodu. Z jednoho prostého důvodu. A to je to, aby potom, až to narazí na lávu, to query, tak aby se to o něj nezastavilo, ale udělalo z toho obsidián, který to query už umí vykopat. Tady tebe zabijem, tak. To bychom mohli mít. Super, ještě tady. A tady. A máme to. Takže kýble si můžeme tak hledat. A do prčic. Jo, i když ono vlastně potom až tam vykope query takovou tu díru. Nebo já to udělám za to query tady. Jak to, že to nepřestává? Počkat, já mám nápad. To zkusím zadělat nějak tady. No to je jedno. Snad to nějak vyjde. To je fuk. Já vezmu asi do kýble tady tu vodu a nechám to takhle. Ať mě to nějak nezlobí. A v dnešním díle bychom se mohli podívat do dungeonu, kde jsem se už byl podívat jednou, co se mě ten díl špatně nahrál. A tam jsem našel redstone a nějaký jiný věci, takže já si tohle uklidím. A vezmu si nějak... Ještě ty dveře jsem teda neudělal, ani tohle. Nevím, na co furt čekám, ale... Rozhodně... Kam si to uklidíme? Kam pak si to uklidíme? Tak určitě tohle si dáme sem, tak. Šutráky si dáme sem. Dřevo dáme sem, jo, tohle dáme ještě sem. A sem nahoru dáme tady ten zbytek. Tak. Kabely taky nepotřebujeme, tak si dáme sem. Tohle to nepotřebujeme. A belíky s vodou. Tam jsem si dával belíky, sem jsem si je dával. Dám tak, tak. A baťušky si dám sem, ať oni zbytečně nepřijdu. Vezmu si tenhle ten, wow, to má až takovouhle fortune, jo. Tenhle ten krumpáč, tenhle The Ultimate Sword. A jo, to mám. Takže my půjdeme tamhle a zapneme si... Je, tučňáčci. Počkat, to bylo někde tady, že ano. Tak. Si zas nezal jídlo jako... Když jsem to natáčel minule, ale to snad nevadí. Tak. Já si sem dám C a waypoint v doprčit vstup do dungeonu. Vstup do dungeonu, OK. A
Můžeme to tady začít prohledávat. Tamhle máme ten enchanting table, co jsme jednou našli, tak se půjdeme podívat k němu. Tak, mám tě. A teďka, jak se maže waypoint? M? Waypoints. OK, tak počkat. Enchanting table a off. Ne. Takhle. Enchanting table, tak. Remove. Tak to by mělo být. To máme. Tady čestu už jsem minule vybral, tak můžeme to tady začít nějak procházet. Třeba tu najdeme další nějaký ty orečka a věci. Super. Tady nic není. Dort. Pavouci. Dal jsem si tu obtížnost? Nedal. To je ono, ach jo. Tak easy. A já proč mě neobýval hrát? Hlad. Ještě si tady můžu dát, ne C, M, tady si dám, tak, cave, a teďka vidím caveky kolem sebe. Tady jsem to ujet. A zkusíme se podívat do nějakého, tady pode mnou něco je, aha. OK. Tak jsme hned u zlata, který se nám určitě hodí. A slyším blaze. A redstone vidím. Tak to tady... Ty krásy, ty jsi mě vyděsil. Tak, tady to vykopem. Tak, tady to vykopem. Tady si vezmeme další na music disk, OK. Nic zase tak dobrýho. Tohle to si určitě vezmeme. Tohle se hodí. Tohle to se taky hodí. Když možná krumpáčem by to bylo lepší, tím. Ne krumpáčem. No, jak se to doháje jmenuje. Lopatou by to bylo mnohem lepší. A... Tady pobereme redstone, toho budeme mít fakt hodně. Já jsem čekal, že tady možná najdu lapis, ale tak lapis není, tak se nedá nic dělat. Takže jestli jste viděli nějaký z předchozích dílů, tak nemáme lapis a to není úplně dobrý. Počkej, já jsem šel dolů, že ano. Takže... A kde je ten waypoint? Ten fialový. Počkat, veska, vstup do dungeonu. Tak půjdem tady tudy. Tak, tak. Nepotřebujem nic. Kde pak seš, blazíku? Tady se prokopnem. Oh. No, tak tam bych úplně spadnout nechtěl. Za creeprama. Vymotám se odsud někudy. Ne. Tak kudy jsem to... Kde jsem to předtím byl? Jak jsem sem prošel? Někudy, já se nějak ztrácím. Tady. Tak zkusím jít nahoru. To budeme potřebovat. Vstup do dungeonu. Tady. Tudy. Tady si to jen rozsvítíme. Tak, a jsme zde. Tak, teďka si můžeme už vypnout. To, příšery, dáme si M-ko. Sem si dáme normálně a jdem ven.
Podíváme se, co nám natěžilo query, pokud nám něco natěžilo. A počkat, query je na trochu jinde, no. Tak. Query. Těže je tak blízko u domu. Já doufám, že bylo v načetlých čáncích. Jak jsem to tam dole prozkoumával, ale podle mě jo. Takže se tady mohlo něco stát. Kde je query? Já jsem mu to snad ztratil do háje. Kam jsem ho dával? Tamhle. Já jsem taky hlava díravá. Vypadá, že tady pidi mužiček furt maká. Wow, toho redstone máme. Nezasekl se s nám nějak? Čím to je? Kdy to mělo mít energii? Ale hejbe se, ale nic neníčí, to je divný. Já se zkusím reconnectnout. Tak. Proč nic neděláš? Třeba něco dělá, ale co? No, co to nerozbilo? Když jsem byl třeba od toho někde dál. No, to nevadí. Rozhodně z toho dungeonu máme docela dobrý loop. No, docela dost dobrý loop. Zabijeme si tady pašíka. Já s tou vlastně mám, jak je tam fire aspect, tak mě toto maso vždycky upeče, to je úplně boží. Jsem nějak zapomněl. Hm? Tak, tohle si sklidíme. Tak, sugarcane. Tady si uklidíme šutry. Tady to. Sem si dáme tyhle ty krámy. Tohle to ne, to. To. Tak. Super. A jídlo. Sem si uklidíme to, to. Tak. Ještě ten redstone, ty krása. Sem dáme lahvičky a tohle, nebo lahvičky. Víte, co myslím? No, to je fuk. Knihovny a lahvičku si dáme ještě sem. Tak. A já si zkusím vycraftit už tenhle ten blok. Tak už máme druhý a máme tady to. Tak bychom... Já nevím, jak se ty dveře dělají. Si nejsem jistý. Jo, možná, že vím. Tak. Jo, bamboo door. To proč zbylo? Asi jsem to tam dal dvakrát, to neva. Tak. Wow, to vypadá docela hezky. Jestli sem budeme muset dát i druhý. No to je jedno. Takže já se s váma pro dnešní díl loučím. Vím, že nebyl moc záživný a omlouvám se za to. Pokud se vám líbil, dejte like, koment, odběr a uvidíme se zase u příštího dílu. Takže ahoj!